Zdravím a vítám vás u novýho videjka, kde vám zkratce řeknu všechno, co potřebujete vědět o novém osmičkovém těžáku americkým Chrysler KGF, který je v době vydání dostupný v prémiovém obchodě. Tahle krabička na pásech je daleko lepší vozidlo, než by si člověk ze vzhledu odvodil. Zbraně v hodně věcech podobná jeho americkému bratříčkovi T-32. Stejný kalibr o 105 mm, stejná základní penetrace o 198 mm a samozřejmě i stejná Alfa 320. Dohled je o 20 metrů kratší na 380 metrech, což ale furt není špatný. V tomhle bodě ovšem začnou nastupovat rozdíly. Doba nabíjení o necelou půl sekundu kratší, což znamená o 100 větší DPMko. Počet munice je naprosto neskutečnej na 100 kouscích. Abyste tohle vystříleli, tak byste museli střílet zhruba 16 minut v kuse, takže není problém vzít si, kolik goldů nebo heček potřebujete. A když už tak mluvíme o munici, tak je to naprosto nepochopitelný rozdíl oproti neprémiový T-32, goldová munice. Tenhle kousek se vůbec nemusí stydět za svých 260 mm průbojnosti, což je o 15 vyšší než na zmiňovaný T-32. Veškerý ovládání zbraně je taky znatelně lepší na tomhle kousku. Řadově o 10 až 20% téměř v každé kategorii. Deprese je ovšem znatelně horší, při ruském standardu 6 stupňů deprese tolik svoji věžičku nevyužijete, ale furt to není nic nehratelného. Elevace pouze 15 stupňů taky zabolí, ale není to konec světa. Z hlediska mobility tu máme taky jasnýho vítěze. Chrysler má sice stejnou maximálku jako T-32, což je 45 km v hodině, ale ve všech ostatních statech ji naprosto zničí. Poměrový koně na tunu jsou bezmála o polovinu lepší, což společně s drasticky lepšíma odporama k terénu z tohohle tanku dělá sprintera, který je limitovaný svou maximální rychlostí, kdežto T-32 má problém jet i tou třicítkou. A to jsme se ani nedostali k tomu nejlepšímu, pancíř. Tenhle tank má naprosto neskutečný předek tanku. Určitě jeden z nejlepších v týru. Sice je všechno relativně plochý, ale bez jakýhokoliv úhlu na nejslabším místě na vaně najdete okolo 210 mm. To znamená, že ty lepší těžáky na stejném týru mají 50 na 50 šanci probít. Vršek je pak okolo 230 mm a jakmile tam hodíte úhel, tak na předku nemáte pod 240. Věž je potom strašně silná, sice ne tak jako u T-32, ale má značně silnější kupoli, která slouží jako bait střel při svých průměrných 270 mm pancíře. Jediná slabost pancíře je zde horší bok na plochých 100 mm, což znamená, že pokud proti vám sideskrpí, tak se musíte snažit trefit tu část co nejblíž k vám. Každopádně pokud stojí dobře, tak potřebujete minimálně penetraci okolo 260 mm na dobrou šanci na probití, takže nabít goldy a modlit se k serbovi. Pokud si tenhle tank koupíte, tak doporučuji nabíják, vertikální stabík a optiku nebo ventilaci. Celkově je tenhle tank neskutečně dobrý a společně s Patriotem podle mýho kompletně maže relevanci T-32 jako takový. V dnešní době, pokud potřebujete hulldown spotera do kompetitivní hry, tak se na T-32 jako takovou prostě práší. Tenhle tank utužuje nutnost nabíjet velké množství goldů na týru 8, což si myslím, že je velká škoda. Osobně bych byl radši, kdyby tenhle tank vůbec nebyl v prodeji, anebo ideálně byl ponerfovaný na trošku rozumnější úroveň. No a to je pro dnešek všechno. Díky moc Wargamingu za propůjčení tohohle preview účtu. Samozřejmě díky moc i vám za sledování. Jestli vám tohle videjko líbilo, tak můžete zanechat like, komentář nebo i ten odběr. A abych nezapomněl, tak zítra a pozítří v době vydání videa v úterý a středu budu streamovat na svém kanále twitch.tv/mixer.cz v semifinále na Wargaming League, kde budou hrát nejlepší mezinárodní týmy hru World of Tanks o Super World Cup. Takže jestli vás tohle co zajímá, tak prosím přijďte na twitch.tv/mixer.cz a pokecejte si se mnou. Díky moc a čaute!